Pro nás, pro všechny, co jsme s Pobalou, tak pevně věřím, že z těch tří klubů se tam dostanou všechny tři. Něco mi tak jako všude možně šimrá, že Plzeň by to skoro mohla dotáhnout i do té Ligy mistrů a moc bych jí to přál a myslím si, že my všichni, protože s přibývajícími létama bude čím dál tím těžší se do té Ligy mistrů dostat, protože opravdu ta soutěž, ať chceme nebo nechceme, tak už tam prostě jako nepatříme, jak stadion nemá zázemím, finančně a tak dále a tak dále. Takže pro nás do budoucna jak konferenční liga, tak i evropská liga by byla fajn, takže já to přeju všem týmům a pevně věřím, že Slovácko potom zvládne to play-off do té konferenční ligy. Petře, víš, kolik je tam jablek? No, my jsme to ráno s Jirkou Lábusem... Ježišmaračky, pardon. Já jsem se to dal na takovýto vrnění a na ty vibrace a ono, když mi to zvoní, tak mi ji ťukne, jo. Tak já to... Jo, to je telefon, jo? No. Já jsem vůbec nevěděl, co se děje teď. Já to vyřídím hned, no. No, Míro, co chceš? No, takže... No, tak to víš, že jsme tady v tý tikiťaka, nebo jak... No, jasně, no. Ale neřešíme tě. No, ten je tady, ten to celý vede, no. No, ten ti nepomůže, to by nepomůže ani svěcená voda, Mirku. Hele, nic, já musím tady dělat vtipnýho, no, já ti potom zavolám, jo. No, z pumpy někde, no. Dobrý, no. Počkej, ti volal Pelta, jo? Ti volal Pelta. No. A co chtěl? No, celkem nic, no, tak klasicky zase. Co jsi mu řekl? No nic, ty jsi to slyšel. Tak to jsi mu řekl dobře. Já si ho potom... Ještě mi ho podporujte. Jinak ty vibrace takhle v té kapsi, to je příjemný jak smí, ne? Je to dobré, no. Ty to míváš taky? Já to nechám dlouho zvonit. Někdy. A on má dva telefony dokonce, víš? No, Vítku, zase peníze. Říkal jsem 400 jablek. Ne, pozor, to jsou 4 jabka nebo pytle. Tam je to na jabka nebo pytle. A tohle je pytle, jo? 400 jablek. To je 400 tisíc. No, to je 400 milionů. Ne. 4 jabka je 400 tisíc. A nebo 4 pytle jablek. A tohle je 400 milionů, ale. Tak to se řekne jak? No, 400 jablek, no. Jo? No.